paní Mirna Skálová je z Prahy a do finále medování postoupila s receptem na kapra, který má, řekl bych, jihočeský původ. Jak se to jídlo jmenuje? Kapr na červeném víně s medovou omáčkou. A kapr je jihočeský? Kapr je jihočeský. Ten med, jenom tak pro zajímavost? No, ten med je vlastní, protože já jsem se na stará kolena dala na včelaření, takže zatím máme jenom jedno včelstvo, ale třeba jich bude časem víc. Tak teď už víme úplně všechno a tak nám řekněte jenom, jak se to dělá. Takže na másle, prosím vás, žádné margaríny a takovéhle věci, ale poctivé máslo. Na másle si osmažíme cibulku, ale ne moc do tmava. To je taková, jako, jak se říká, do zlatova. Mezitím, než se nám ta cibulka udělá, tak si nasolím a načesnekuju kapra. Teď tam přidám kapra. Ano. Nejdříve kůží dolů. Já vám dám stranu tu vařičku, jestli dovolíte. Ano, děkuju. Teď ho trošinku opečeme, pak zalejeme červeným vínem a budeme dusit. A kdy přijde potom na řadu ten med a ty další suroviny? Ty měkké porce kapra se vyndají, zahustí se, dá se tam ještě mouka, zahustí se to, přidá tam se potom ten protlak, ten je taky můj. Ano. Med a případně se ještě dochutí třeba badiánem nebo přísolí, případně trošku citronu. A když budete hodně spovíkaný, což mě teď napadlo, tak si tam nasypete mandle. Tak víte co, paní Skálová, my si počkáme, až to upravíte, až to připravíte pro porotu, aby mohla ochutnat. Taky uvidíme, jak krásně to vypadá. A pak si počkáme, jakou vám dá porota cenu. Uvidíme. Uvidíme. Ceny do naší kuchařské soutěže medování věnovala firma Fiskars a také projekt Bez medu to nejde.